Tak jo. Takže ahoj. Já jsem si pro vás připravil přednášku o tom, jak se na serveru neztratit. Konkrétně to bude o tom, že prostě, nevím, předpokládám, že něco málo třeba o tom systému víte, ale jenom jako třeba máte Ubuntu nebo jako prostě jenom jako uživatel, nebo jako jste někde viděli ve škole, tak něco. A pořídíte si server. Dostanete. No, a prvně si ještě musíte i vybrat, nebo takhle dostat nějakou adresu, heslo, že jo, a to je tak všechno. A co vlastně jako dělat, jak začít, co jako by měly být ty první kroky, co kde jako, no prostě takový ty základy. No, tady je stručný obsah, takže bude tam něco o SSHčku, uživatelský účty, klíče, potom tam ještě i zmíním KVMku, co je to KVMka, na co se vám tam může hodit. No a pak je tady nějaké další věci typu firewall. Mám tam dva příklady firewallu, jak nastavit balíčky, ale ono spousta těch věcí se jako liší distribuci od distribuce. Takže tohle to je jen spíš takový jako obecný úvod a jak začít, co prostě hledat a tak podobně. Ono to jako bývá podobný, ale odlišnosti tam jsou, takže pak už člověk, když tu danou věc dělá, tak už se jako to, co potřebuje, dohledá, buď to na internetu nebo v manuálech. No a pak na konci tam jsou i nějaké věci, dal jsem tam jako jenom lehce, co je to Docker, nebo jak se dá použít Docker a web server úplně jako na konci, aby na tom serveru kromě toho SSHčka alespoň něco tam běželo. No. Když jako chcete server, tak si musíte vybrat distribuci. Tady jsem jich pár zmínil a na serverech teda kromě Linuxu můžou být i jiné věci, takže tam i BSDčko. Na BSDčko by se tahle ta přednáška taky jako dala použít. Tam ty věci taky ještě jsou docela v pohodě. No a pak jako existují na serverech i Windows, ale to jako tady vůbec nebudu jako nějak řešit. Jinak co se tý distribuce týče, tak asi každý prostě koho vás co, kdo co jako znáte, co už jste viděli, co jako používají lidi v okolí a tak podobně, jako asi jako úplně nováček nepůjdete instalovat Alpine, ale spíš nějaký Ubuntu nebo OpenSUSE, nebo možná nějakou Fedoru, CentOS, co takovýho, a to je na vás, že jo. No, pak jsou různí poskytovatelé, my tady u nás na Strahově taky máme spoustu serverů, i virtuálních serverů. Konkrétně tu máme vlastně naše infrastruktura, v ní je spousta virtuálů. Pak tu vzniká i něco jako virtuály proaktivní, ale to jako spíše vzniká, takže to je, jako, to je taky ještě otevřený téma. No a pak jsem tu zmínil i Shell. A Shell vlastně jako, že jo, máte tam přístup přes SSHčko, takže jako jo, člověk se dostane k té konzoli, ale je tam, jsou tam většinou velké omezení, takže nemáte roota, ale jako i ten Shell se může leckdy hodit a tahle ta přednáška, pokud jako máte někde Shell, tak vám asi jako ukáže, co vlastně dělá ten admin, který se ten Shell stará. No, pak jsou tu nějaké jako komerční věci, anebo na komerční věci, no, je tu třeba VPS Free, že jo, což je komunita lidí, vlastně komunita občanské sdružení, kde člověk, když se stane členem, tak jako zpátky dostane právě no něco jako server, ale on je to spíš kontejner, to si řekneme dál, a pak jsou to jako nějaké komerční věci, ať už nějaké jako pro vývojáře, nebo nějaký jako je DigitalOcean a tak, nebo v Česku je tady Forbesy a Active24 a tak, že jo. A pak jsou to takový ti velký provideri, jako je Amazon EC2 nebo Google Cloud Computing a tyhle ty věci. Dokonce i Azure, ale tak tam taky moc toho nevím. Co se týče teda virtuální server versus kontejner, vlastně tahle ta přednáška říká, jak se na serveru nestratit, ale ono takhle. Fyzický server jako takovej má tu nevýhodu, že vlastně člověk musí řešit ten hardware, že jo? Takže typicky musí řešit vadný disk a musí řešit, jako, kde ten server jako běží
a spotřebu elektřiny a tak podobně. Takže jako dneska už se dost často na těch fyzických serverech provozují server virtuální, což znamená, že na jednom serveru fyzickým těch virtuálních může běžet víc. A furt je to, nebo furt prostě člověk dostane, no furt člověk si připadá, jak kdyby byl na fyzickém serveru, akorát, že ten hardware je virtualizovaný, ale furt je tam jádro operačního systému a furt jsou tam nějaký virtuální disky a virtuální síťovky a tak podobně. No ale pak tady ještě existují kontejnery a kontejnery dneska jako se dají použít i vlastně jako náhrada těch virtuálních serverů, akorát, že kontejner už to jádro sdílí s ostatníma kontejnerama. Takže vlastně jedno jádro operačního systému pro všechny kontejnery. Ty operační systémy v těch kontejnerech můžou být různý, ale už tam jako není nic jako virtuální disk a virtuální síťovka a tak podobně. Už to jako, ten kontejner je o dost jednodušší, nemusí tam běžet tolik procesů a víc jako šetří systémových prostředků. Na druhou stranu zase, když dostanete kontejner třeba od toho VPS Free, tak některé věci tam můžou třeba jako jít hůř, nebo typicky třeba, když chcete kontejner v kontejneru, jako třeba Docker, tak už je to problém. Ty kontejnery jsou osekanější, no. No a Shell je omezený hodně, Shell je prostě jenom jako přístup jako běžný uživatel. Takže, vlastně když už si teda vyberete nějaký to distro, ten server si nainstaluje, ne, ten server většinou vám někdo nainstaluje, nebo se, ty servery se instalují automaticky nějakým jako automatem nebo nějakým jako z nějakého templateu. A vy vlastně dostanete adresu toho serveru a dostanete nějaký heslo na roota. Root je vlastně, víte asi co je root, nebo root je super uživatel, uživatel, který může všechno. Občas se stává, že už od základu ten root nemá povolený SSH a dostanete i uživatelský jméno. V tom případě vy se potom přihlásíte na ten server jako ten uživatel a co bude dál, to si řekneme. Ale většinou člověk dostane ještě furt jako dneska heslo právě na roota. Jinak to SSHčko, SSH je protokol, zároveň i software, funguje to jako client server. A kromě toho, že se používá pro přístup jako ke vzdálenému terminálu, tak se používá i pro přenos souborů a dají se SSHčkem tunelovat další síťové služby a tak podobně. To si tak trochu ukážeme. SSHčko toho prostě umí hodně a je to taková jako základní věc, základní protokol, který se pro tu správu používá. No, když máte na desktopu Linux a chcete se připojit k tomu vašemu novému serveru, tak jak vidíte, tak to probíhá dost jednoduše, prostě zadáte SSH, mezera, uživatelský jméno, zavináč, IP adresa, nebo uživatelský jméno, zavináč, doménový jméno a jste vlastně na serveru. Pokud máte Maca, tak už je to trochu složitější, protože ten SSH klient, který v tom počítači je, je většinou jako starší a neumí jako všechno, co by člověk potřeboval a tak podobně. Takže je potřeba využít cosi, čemu se říká homebrew a vlastně si nainstalovat to jako čistý OpenSSH, aby člověk potom měl tu aktuální verzi. I z bezpečnostního důvodu je to rozhodně lepší. No a pokud máte na klientovi Windows, tak je to ještě jako úplně nejsložitější, ale prej už ani tak ne, ale to nevím. Existuje něco, čemu se říká puty nebo paty, což jako je klikací software, který se jako od nepaměti používá pro přístup k serverům. Nicméně jsem byl dneska upozorněn, že existuje už i Windows Subsystem for Linux, takže jako už i na těch oknech by člověk tu SSHčko jako měl nějak jako více či méně nativně mít. Ale tam se zase musíte nějak poradit, ten subsystém se musí nějak aktivovat a nefunguje v těch nižších verzích Windows a tak podobně, nebo tam už to vlastně složitější. No, když se k tomu serveru připojíte, řekněme teda jako root, tak si musíte vytvořit vlastní uživatelský účet. Na to se používá
Na to se používá příklad add user. Nebo asi dá na některých systémech i user add, ale já tady vždycky používám add user. A tím si toho uživatele vytvoříte. Tenhle ten příkaz se vás zeptá i na nějaký další jako věci typu jméno toho uživatele, heslo a tak podobně. Tak mě napadá, že pokud by add user nebyl k dispozici a člověk musel použít user add, tak to heslo se nenastaví samo, ale člověk to heslo musí nastavit ručně. A to se pak dělá příkazem password. Jo, password. Tak password možná. No ale prostě člověk si musí vytvořit uživatele a nastavit mu nějaký heslo, alespoň pro začátek, aby se potom tím SSHčkem mohl už přihlásit jako ten uživatel. No. Když se přihlásíte jako ten uživatel, tak je to sice bezpečnější než být root, ale často jako ten uživatel root je potřeba právě proto, když třeba něco instalujete nebo nějak zasahujete do toho systému víc. A na to je příkaz sudo, který se dá použít buď to sudo, mezera a příkaz, který chcete spustit, a on ten příkaz spustí jako pod rootem. Případně jo. Případně se dá použít i sudo minus i a v tom případě byste se přepli do toho uživatele jakože úplně. Ale většinou se používá sudo, mezera a název příkazu. Je to takhle dneska v velký spoustě návadů a tak. No, případně tady ještě alternativa. Alternativa je su, což je příkaz, který se vás pouze zeptá na heslo roota a pak z vás toho roota udělá. Takže a ten funguje vždycky. I když by někde výjimečně nefungovalo sudo, tak vždycky funguje su. A tím se jako člověk stane rootem. No. Ještě lepší, než používat hesla, je vytvořit si SSH klíč. Na to je příkaz SSH keygen. A většinou se tam dává parametr jako parametr jaký typ klíče se bude používat. Dneska se hodně používá RSA, ale jsou už i novější. Nicméně tenhle ten první příkaz je ten, který vám prostě vytvoří klíč. Vytvoří vám ho v domovském adresáři v domovském adresáři v podadresáři.ssh a vlastně, když ten klíč máte, tak máte veřejnou část toho klíče a privátní část toho klíče a tu veřejnou část toho klíče vy musíte nakopírovat na ten server. A k tomu zase existuje příkaz SSH copy ID. A pomocí SSH copy ID ten klíč na ten server nakopírujete a pak při dalším přihlášení už se vás to neptá na heslo a už se standardní ten SSH klient ověří tím klíčem. Tak. Takový jakože drobnosti, když už člověk má k tomu serveru ten přístup, tak je dobrý nějak nastavit hostname. Dneska už na většině serverů je takzvaný systemd, což je takový software, který toho umí docela dost. Vlastně kromě toho, že se stará o spuštění procesů při startu a o spuštění služeb a o další věci, tak se s ním dá nastavit i hostname. Takže hostname ctl, set hostname a pak název serveru a ten server prostě takhle přejmenujete. Je dobrý si ten server nějak pojmenovat, abyste jako viděli, co za stroj, no na jakém stroji zrovna jste a co ten stroj jako, no, co ten stroj třeba dělá, nebo dát mu nějaký prostě jméno, to je úplně jedno. A stejně tak přes systém, když se nastavit i čas, takže time date, co to jo, dá se použít set time zone, čím řeknete, že chcete použít pražskou časovou zónu, že jo? Takže klasický středoevropský čas. A pak asi nejlepší je říct mu set NTP true, čímž vlastně zapnete NTP, což je Network Time Protocol, a to je vlastně protokol, který si sám ty hodiny se synchronizuje. Takže to je taková jako nejjednodušší způsob, jak nastavit na serveru hodiny. Kdybyste chtěli z klienta
přenést na server nějaký soubory, tak na to existuje, tak SSH má, nebo přes SSH funguje i FTP, říká se tomu Secure FTP, a je to zase příkaz SFTP, řeknete odkud, kam chcete přenést soubor a funguje to úplně jakože bez problémů prostě. Člověk řekne odkud kam a on, jako je to všechno, všechno to funguje hezky, no. Když člověk používá na serveru klíče, tak vlastně se vás to ani neptá na heslo, že jo, a můžete takhle kopírovat třeba nějaký konfigy nebo certifikáty, nebo vlastně jako úplně co chcete. Buď to od klienta na server, nebo to funguje i obráceně. No, jo. Další věc potom budou firewally, ale než se dostaneme k firewallům, tak ještě dostanete k tomu serveru jednu věc, a to je nějakou rescue konzoli, nějakou záchrannou konzoli, častokrát se tomu říká KVM, nebo prostě remote konzole, něco takového. A to je vlastně věc, která vám ukáže, co ten server má vlastně, jakoby kdyby měl fyzický display, tak co by na tom displeji bylo. Takže typicky, pokud člověku ten server nenabutuje, nebo pokud si člověk jako odpojí síť, konfiguruje firewall a odsekne si všechno, nebo něco podobného, tak jako je dobrý vidět, kde je ta KVMka a mít k ní nějaký přístup, abyste se přes tu KVMku mohli připojit a to nastavení si vrátit nazpátek, nebo prostě to nějak fixnout. Takže KVMka jako je rozhodně dobrý, minimálně se na ní podívat, protože občas ta KVMka bývá jako hezky na webu, třeba VPS Free mají jako fakt hezkou KVMku, nicméně třeba, jestli můžu jmenovat, tak třeba VDOS má KVMku přes jakýsi ohnutý VNCčko a většina jako klientů s tím moc dobře nefunguje a jako pak, když člověk tu KVMku potřebuje, najednou zjistí, že mu jako nefunguje a ten server jako už něco dělá a nefunguje, tak je to jako špatný. A je to špatný, no, takže KVMka se hodí, aspoň vidět, tak jako mít jí někde. No, a teď se dostaneme k těm firewallům. Firewallů je spousta, dělí se nejrůznějšíma způsobama a jsou, nebo jak bych to pojmul, velký firewally jsou dedikovaný fyzický boxy, které se typicky používají pro celou síť. Ale pak jsou i firewally, které vám nabídne ten poskytovatel, což typicky znamená, že si ty pravidla toho firewallu vyklikáte z webu. Jo, jinak ještě ten firewall dělá to, že vlastně kontrolu, nebo má hezká definice. Řídí a zabezpečuje síťový provoz. Takže vlastně typicky nechcete, aby všechny porty na tom serveru byly otevřený, nebo nechcete, aby třeba jako data, aby se třeba z internetu mohli lidi připojovat přímo k databázi a tak podobně. Na to se používá právě firewall. No, pokud vám ten poskytovatel toho serveru nebo toho virtuálního serveru dá ten firewall jako službu přes web, tak to většinou jako bývá nějak omezený, ale funguje to, takže si to prostě vyklikáte na webu a nějaký základní firewall máte taky. Už jsem viděl i, že ten firewall byl omezený třeba jako na pár pravidel a pak člověk musel zaplatit, tak taky blbý, ale jako je to varianta. Nicméně v našem případě si ukážeme dva systémové firewally. V systému je vlastně ten firewall jako modul v jádře, takže vlastně je to součást toho systému a nad tím je potom nějaká obslužná aplikace. A těch obslužných aplikací může být víc, distribuce používají různý a nebo hodně dlouho je tu třeba IP tables, ale víc a víc systémů dneska používá Firewall D a třeba Debian 10 už používá, a Arch Linux používají NF tables, takže tam to jako taky záleží, no. Tam je to prostě, těch možností je tam dost, ale některý vám ukážu, nebo dvě vám ukážu,
snad vám to alespoň jako dá nějaký nadhled. No, třeba ten Firewall D se konfiguruje poměrně, no, řekl bych, že nemá tak široký možnosti konfigurace, ale tady je vlastně, tady je příkaz, příklad. Vlastně ten Firewall D má nějaký zóny, jakože jakože public zóna a external, ty zóny vlastně můžou být úplně libovolný. Sorry. A když si vyberete některou z těch zón, tak do té zóny vy můžete přiřadit síťový rozhraní. Takže třeba síťový rozhraní, kde máte internet, nebo pokud ten server má třeba VPNku, tak můžete udělat vlastní zónu pro tu VPNku. A potom vlastně u každé té zóny konfigurujete, co má být povolený. Takže tady v tomhle případě jsem třeba povolil přístup z IP adresy 5678. Vidíte add source, což vlastně znamená jako, že ho přidat, ta zdrojová adresa bude moct jako přistupovat vždycky Takže vlastně jakoby whitelist. A pak jsem tam povolil SSH. V tomhle případě ani člověk nemusí říkat, jaký port chce povolit, pouze řekne jako název té služby a ten program už jako ví, co ta služba potřebuje a povolí. No a na konci ten firewall musíte jako nějak reloadovat a on bude fungovat. Takže to je jako první varianta. Tohle to by vám vlastně mělo zajistit, že tam bude whitelistovaná adresa a že tam bude funkční to SSH. No a další věc, kterou mám já tady osobně radši, jsou IP tables. Jsou asi trošičku složitější, ale zase tam toho člověk může konfigurovat o to víc. V tomto případě jsou tam povolený ICMP pakety, takže ping, tak podobně. Je tam povolený přístup na localhostu, což je vlastně jako síť v rámci toho serveru jako takového. A pak je tam právě zase whitelistovaná zdrojová adresa a povolený SSH. A na konci ještě člověk musí říct, že chce povolovat i pakety, které už jako jsou, povolovat i spojení, které už jsou navázané. No, na konci vlastně ten firewall musíte uložit a on funguje. Další věc, která je u některých těch firewallů potřeba řešit, třeba u toho IP tables, je persistence. A když ten server restartujete, tak ty IP tables se smažou a zase budou prázdný. Takže vlastně musíte si najít, jak vaše distribuce pravidla toho firewallu ukládá a musíte se postarat o to, aby vlastně jako ty pravidla byly uložený. Že jo? A tohle to jsem tady nezmiňoval, protože zase jako každá distribuce to má úplně jinak. No a ještě ta, co se IP tables týče, taky člověk musí nastavovat zvlášť i pro IPv6, což jsou IP6 tables, ale tam skoro všechno stejný jako v IP tables, pouze se jako některé protokoly se můžou jmenovat jinak, že jo, a adresy vypadají jinak. A to je tak všechno. No, další věc na serveru je instalace balíčků. Tady jsem zase vypsal distribuce a napsal jsem, která distribuce používá který package manager. No, package manager je vlastně správce těch software, který se jako stará o instalaci, o přidávání, odebírání těch různých balíčků. Ten malíček může být software, může to být nějaká knihovna, že jo, může to být prakticky cokoliv. Tady jsou nějaká ukázka pro OpenSUSE, pro Debian, Ubuntu, Fedoru a CentOS. Že OpenSUSE používá Zipper, takže zase Zipper ref, jakože refresh, aby se obnovil seznam těch balíčků z internetu, pak Zipper rm jako remove a Zipper in jako install, že jo. Takže typicky chceme odstranit nano a nainstalovat Vim. O Vimu už jste slyšeli a nano je takový jako nic moc, no prostě.
když má člověk server, tak jako to nano by asi moc používat neměl, spíš si měl naučit ten Win, takže to nano můžete hnedka jako odinstalovat. Že? Takže asi tolik k těm balíčkům. Vlastně spousta softwarů už jako je rovnou dostupných právě jako balíčky, takže je najdete, nevím, typicky třeba apt-search se dá použít, nebo zipper-se, zipper-search, a můžete jako v těch balíčkách i vyhledávat. Případně se dají hledat na internetu. A potom jako existují i další repozitáře s balíčkama, ale ty se zase liší distribuce od distribuce. Nicméně, když budete hledat nějaký konkrétní software, tak většinou na webu toho softwaru se jako dozvíte, jak ten software na tu či onu distribuci nainstalovat. A pokud použijete některou z těch distribucí, tak nebudete mít problém, protože to jsou jako ty nejznámější a většinou jako k ním ten návod najdete. No, jo. Tady ještě trošku k tomu Vimu, jestli jako neznáte Vim, tak tady byly dvě přednášky, jako Šuhla jí říkal, že jo. Takže, jestli nevíte Vim, tak doporučuji první nebo druhou přednášku. A co dál? Pak je tady ještě zmínka o T-Maxu. T-Max je vlastně jako terminál v terminálu. Hodí se si ho nainstalovat, ovládá se celkem jednoduše. Prostě ho spustíte, jakože T-Max, nebo tuším T-Max New funguje. A můžete ho ten terminál používat úplně normálně jako předtím, s tím rozdílem, že vy můžete si otevřít více oken v rámci jako toho jednoho okna. Většinou všechno se dělá pomocí Ctrl B a potom nějaká klávesa. Jsou tady vypsaný. Ale vy se z toho T-Maxu můžete i odpojit, což se dělá Ctrl B a D. A když se odpojíte, nebo třeba když vám spadlo to SSHčko, nebo cokoliv, tak jako ten T-Max zůstane furt běžet na pozadí a vy o tu svoji práci nepřijdete, což je vlastně jako hlavní výhoda. Nebo i když budete něco si rozděláte ve škole, pak půjdete domů, že jo, tak jako pokud to máte otevřený čistě v terminálu, tak to SSHčko spadne, ale pokud to máte v T-Maxu, tak tam se ta sešna udrží a vy se prostě doma znovu připojíte a můžete v klidku pokračovat. A takže tohle to doporučuji. Já to třeba používám na drtivý většině serverů a i minimálně jako vím, kde jsem prostě skončil, takže když něco jako někde řeším, dořeším to, ten T-Max prostě nechám běžet, ono to jako nic v té paměti skoro nebere, že jo. A když to pak musím řešit za 14 dní z doma, protože si někdo něco vzpomněl nebo cokoliv, tak prostě vím, kde jsem přestal a můžu jako dál pokračovat v té práci, nemusím prostě se znovu dívat, co kde je a tak, prostě jen pokračuju. Takže T-Max je prostě perfektní. No a úplně nakonec, abychom tam na tom serveru něco měli, kromě SSHčka, tak si tam alespoň můžeme nainstalovat nějaký web server. A zmínil jsem tady Apache a Nginx. Co k ním říct? Ten Nginx je takový jakože rychlejší, řekl bych trochu jako modernější. Mně se třeba dost líp konfiguruje. A dost často se ten Nginx používá i třeba jako proxy, že když má člověk nějaký aplikační servery, stejně má nad tím Nginx, aby jako to mohl nějak jako zastřešit. Ale třeba spousta lidí má ráda Apache 2, což je taky web server, je takový jako trošku robustnější, bych řekl, má nějaký své jako vlastní funkce, které ostatní servery nemají, třeba HT access soubory, to má spoustu lidí rádo, nebo má nějaký jako má více modulů, takže třeba PHP se do Apache dá jako nainstalovat jedním příkazem, v tom Nginxu to chce trošku konfigurace. No a když ten server nainstalujete, tak jako typicky on nějak funguje out of the box, takže pokud zrovna nemáte nějakou distribuci bez defaultních konfiguráků, tak prostě stačí někam uložit soubor a do nějakého adresáře, většinou to třeba var www nebo /server/www a on ten soubor rovnou vidí a rovnou se na ten soubor můžete zeptat z webu. Takže vlastně tolik k webserveru a úplně poslední věc, kterou tady zmíním, je Docker.
A Docker je vlastně nástroj nebo technologie pro vytváření kontejnerů, ale jsou to spíš aplikační kontejnery, což vlastně znamená, že by člověk v tom kontejneru měl mít jenom jednu aplikaci. Nebo best practice je mít pro každou aplikaci zvláštní kontejner. A používá se to vlastně, ta aplikace je v tom kontejneru izolovaná a dá se říct, že to ulehčuje práci a ulehčuje to tu správu. Může jako člověk, nemusí se člověk soustředit tolik na tu aplikaci, prostě ji spustí v tom kontejneru a spousta aplikací už má i jako předvytvořený vlastně obrazy těch kontejnerů. Takže potom člověk prostě nainstaluje Docker a řekne jako Docker run, třeba Nextcloud a on jako to stáhne Nextcloud a spustí to Nextcloud, že jo, takže potom to funguje takhle celkem hezky a vy prostě nemusíte řešit závislosti těch aplikací a nemusíte řešit žádný jako systémový věci, prostě jenom použijete Docker a na to třeba dáte ten Nginx jako proxy a ono to funguje. Takže to je k Dockeru a to je vlastně i konec, takže jestli máte nějaké otázky nebo něco, tak se můžete klidně ptát. Nebo jako něco chcete ukázat, nějaký demo, whatever. Je to na vás. Já se můžu poděkuju. Nikdo nic. Už mi šeptá, neplatí. Vytvoření těch klíčů. Jo, dobře. OK, tak... A funguje to. Já bych to mohl ukázat. Jo. Já se prvně zkusím někam přihlásit, někde, kde to nebude úplně vadit. Tohle je takový můj testovací server, na kterém vlastně jako nic není. OK. Tak jo, takže řekněme, že se vytvoříme novýho uživatele. Třeba Pužmy. A tady zrovna, jo, tady zrovna musím použít user. OK. Jestli vytvoříme uživatele Pužmy a teďka bych vlastně mohl říct, že jsou Pužmy. A ono to bude fungovat. A můžu říct, who am I. A ono, že Pužmy. Ale ten uživatel nemá žádný domovský adresář. Nebo vlastně jako nemá ho vytvořený. Což znamená, že to prostě nefunguje. No. Ten minus zajistí, že se instaluje prostředí toho uživatele. Ty když uděláš jenom SU, umížení, tak ti zůstanou pro mým prostředí. To znamená, že dostane ti pracovní adresa a zůstane úplně všechno. Už když použiješ ten minus, tak se ti změní třeba ten pracovní adres. To znamená, že dohubu toho uživatele. Ten zrovna žádný nemá, konc. Jo, jo. Ale no tohle to úplně stejně řeší i sudo, že jo? Nebo sudo vlastně tohle dělá by default. Jo, takže se dá použít i sudo minus i jako interaktivní a u jako uživatel a pak taky pushmy. Ale jo, su minus pushmy funguje taky. Jo. Jasně, a tohle to už by rovnou i chtělo zmínit adresář. Takže... Je to tak. Díky pushmy. Já ti vytvořím home. Teda. A
Dokonce ti ho i dám. A teď teda vyzkouším. A už to funguje dost líp. Takže tak. Takže už máme, jo, už máme toho uživatele, ale ten uživatel ještě nemá žádný heslo. Což, nemá žádný heslo. Nemáš, no. To je pravda. Přesně tak, ptá se na heslo, který ale jako on nemá, že jo, takže já nemám šanci ho ani uhádnout. Můžu si ho změnit? Já. Můžu si ho změnit jako uživatel, co heslo nemá? Nemůžu, jako uživatel, co nemá heslo, si ho ani nemůžu změnit, nebo odstavit, že jo? Můžu? On po mně chce current password, že jo? A když to... Takže na to původní nemáš, jak? No, v pase se voduje X, ale to heslo jako nemáš. No. Takže musíme být uživatel root a říct, pase se voduje push me a nastavit mu nějaký hrozně tajný heslo. Tak. A uživatel pužmy už má heslo. Takže když řekneme, že chceme být pužmy, tak už máme heslo. No, a teď teda jak vygenerovat... No, ten internet nefunguje úplně rychle. Jak vygenerovat ty klíčky. Respektive... Jo, já to můžu ukázat ještě jinak. Pardon. Zkusíme se přihlásit jako pužmy přes SSH na localhost. Tady se nás to ptá, jestli věříme, jestli otisk, nebo jestli veřejná část klíče toho serveru je správná. Což bychom měli správně ověřit, ale v tomhle případě je to localhost, localhost. Takže si můžeme být celkem jistý, že ano. A opět to chce heslo. Takže zatím nám funguje přihlášení heslem. Nicméně pokud se chceme přihlášovat klíčem, tak řekneme SSH keygen. Ono by to možná fungovalo úplně bez parametrů. Ano, funguje to úplně bez parametrů. A to oddálím. Tak. A vlastně SSH keygen nám vytvořil heslo. Ne, on ještě chce heslo, pardon, jo. Dobrá, on se nás ptá, kam ho chceme uložit ten klíč a pak si ten klíč můžeme i zaheslovat. Což je taky fajn udělat, aby v případě, že se ten klíč ztratí z našeho počítače, tak aby nebyl úplně lehce použitelný, tak se i tomu klíči dá nastavit heslo. A já teď vynechám, jen tak, protože potom, no, vlastně, pokud ten SSH klíč má heslo, tak se potom dá, a spousta distribucí to i dělá samo od sebe, dát použít takzvaný SSH agent, který si zase umí pamatovat to heslo. No, takže to jako může být složitější, ale na ní, nebo dá se vytvořit klíč i bez hesla. Co jsme právě udělali my. No a jak se můžete podívat, tak uživatel pužmy už má teď i svůj veřejný a privátní klíč. A teď řekněme, že bychom se chtěli přihlašovat k tomu samému stroji jako root, ale právě alespoň klíčem. Ale pokud se používá přihlášení klíčem, tak už se dá tolerovat i to, že se přihlašujeme přímo SSHčkem na roota. Jako úplně nejhorší případ je, že se přihlašujete na roota heslem. No, nejméně bezpečný případ. Takže se dá nastavit tak, aby to přihlášení na roota vyžadovalo heslo. Což znamená,
že já teď můžu ten vygenerovaný klíč nakopírovat na ten samý server pro toho uživatele root pomocí toho příkazu SSH copy ID root localhost, aby to ověřím otisk klíče a zadám heslo. Tak, a teď jsem udělal to, že jsem nakopíroval ten náš SSH ID rsa.pub, jsem nakopíroval na ten SSH server tomu uživateli. To vám ukážu za chvíli. Teď, když se přihlásím zase SSHčkem jako root, tak vidíte, že už se mě to na žádný heslo neptalo, já jsem se přihlásil klíčem. A jestli vás zajímá, kam se ten glitch uložil, tak se uložil do adresáře SSH do souboru authorized keys. Takže vlastně tímhletím způsobem funguje to přihlašování klíčem. Snad je to trochu pochopitelný. Možná jsem to trochu zamotal, protože jsem to všechno dělal na jednom stroji, na třech uživatelích, ale tak nějak to funguje. Takže tak. Máte někdo nějaké další otázky? Zajímá vás něco nebo máte nějaké problémy, zkušenosti? Děláte něco jinak? A jestli ne, tak... Nějakou práci s Dockerem? To bych asi mohl. A Docker tady mám. Jo. On dokonce i rovnou vypíše seznam příkazů, který jako podporuje. Takže můžeme zkusit Docker pool a řekněme třeba arch pro arch Linux. A jak vidíte, tak... Tak nefunguje. Pull access denied for arch. Repository doesn't exist. Tak zkusíme arch Linux. Jo. Takže arch Linux existuje, takže momentálně stahujeme Docker image pro arch Linux. On vlastně ten image se skládá z více vlastně jakoby vrstev v tom Dockeru. Takže ty data se nemusí duplikovat, ale prostě když máte více Docker kontejnerů, každý má jiný image, ale všichni jako vychází z jednoho image, tak ty vrstvy, které jsou dole, tak jsou uloženy jenom jednou a šetří to místo na disku. No. Nicméně stáhli jsme si Arch Linux, takže můžeme zkusit říct Docker run Arch Linux. A řekneme, že chceme bash. A to ještě bude potřeba minus IT. Funguje to. Takže když se podíváme do... Je na archu něco jako OS release, nebo kde se jako dozvím? Tohle to nemá OS release. To je škoda. No, uname-a nám ukáže původní jádro, protože je to kontejner. Ale můžeme to vyzkoušet tak, že zkusíme použít pacman. A jak vidíte, tak tady existuje pacman. Ale je to jako nějaký jenom základní base container, takže tam toho zase tolik není. Zkusíme Debian. Cože? Hodně se používá v kontejnerech Debian, hodně se taky používá Alpine, protože Alpine je o dost menší. A spousta třeba jako vyššího softwaru,
který, když mají Docker image, tak mají třeba i více verzí, mají právě verzi na Debianu, která jako je snáz modifikovatelná, a mají verzi na Alpinu, která je zase jako maličká. Ale Alpine se taky hodně používá, takže Debian a Alpine. Zkusíme Debian. Tak, zkusíme OS release. A vidíte, že máme Debian 10. No a zkusíme si třeba ta ukázat, jak fungují ty balíčky. Takže řeknu update, čím vlastně říkám, že chci updateovat seznamy těch balíčků. Pak zkusím třeba upsearch. Já mu ukážu třeba htop. Vidíte, že htop stable verze 2.2 cosi. Tak ji zkusíme nainstalovat. Htop je takový software, který... Ještě existuje software, který se jmenuje TOP, ten taky ukazuje seznam procesů. Nebo se pak dá použít utilita PS. A ten htop je takový jako pěkný grafický. Takže když spustíte htop, tak vidíte, co tady běží za procesy. A vidíte, že vzhledem k tomu, že jsme v tom Debianím kontejneru a je to v Dockeru a Docker se používá jako aplikační kontejnery, takže vlastně ty base images jsou udělané, že v nich jako není vlastně vůbec, no skoro vůbec nic. Takže ani žádný SSHčko, tam není potřeba, že jo. A vlastně nic, tak vidíte, že tady běží opravdu jen ten bash a ten htop. Kdybych tohle i přes PS si to můžu... Tady není ani PS? No. Tak opravdu jenom takhle maličký image. A běží tady bash a ten htop. Na druhou stranu, když z toho kontejneru půjdu pryč, a ukážu vám, tak tohle to je OpenSUSE Tumbleweed. Je to virtuální server. A když dám htop, tak vidíte, že ten server má přirozených 8 procesorových jader a má 4 GB ramky. A těch procesů už tady běží nějakých 95 tasks. Já bych to trošku upravil. Má len 2 jadra. Vlastně hovorí, že absent. Jo, já to špatně vidím. Sorry. Takže jen 2 jadra. No. Takže tohle je ten virtuál. A tak, no. Ten virtuál běží jako na fyzické mašině. Na to bych se mohl připojit taky. Ta už těch prostředků má trochu víc. Tak já vám to třeba taky ukážu. Když radši ne, tam se mě vlastně asi nezdám hesla, já se tam přihlašuju hlavně klíčem, takže... No, nicméně, asi tolik k tomu. Co dál? T-Max. Jo, T-Max bych mohl ukázat. OK. Dobře. Já pevně nevím... Dobře. Já se prvně dostanu někam to. OK. Řekněme, že jako chci dělat třeba nějaký update a něco takového. Ale jako nevím, jestli ten update stihnu dokonce. Nevím, jestli ten update stihnu, protože za chvíli musím běžet. Takže můžu otevřít T-Max. A ten T-Max je nějak modifikovaný. Nebo není? Tak asi není. Nebo je?
jestli ten T-Max... mně se zdá, že ten T-Max už jako je moje upravené nastavení. Ale to je jedno. Vlastně, když otevřu T-Max, tak jsem zase zpátky v terminálu, akrát mi tam přibral třeba dole nějaká lišta nebo něco podobného. A já teď vlastně můžu dělat jako úplně co chci, můžu prostě si třeba otevřít ten htop. A pak můžu přes CTRL-B a klávesu C si otevřít druhý okno. A v něm zase jako dělat něco jiného. Zároveň tam pak fungují nějaké jako i další věci, že asi to okno můžu třeba rozdělit na půl. Nebo rozdělit ještě jako takhle. A prostě to funguje takový terminál v terminálu. Je to. No, ale řekněme, že já třeba budu aktualizovat systém. A teď třeba řekněme, že potřebuji odejít. Takže já dám CTRL-B a D. A jsem z toho terminálu pryč. A teďka třeba jako můžu opustit to SSAčko, zavřít počítač, jít třeba na oběd. A pak se jako vrátím zpátky třeba jako domů, že jo, a budu chtít v té práci pokračovat. Tak já se asi připojím na SSHčko a řeknu T-Max attach. Důležitý je tam dát to attach, protože on by zase otevřel novou sessionu. Ale když dám T-Max attach, tak jsem tam, kde jsem skončil, že jo. A můžu v klidu zase jako pokračovat té svojí práci prostě. No. A funguje to takhle. A ten T-Max, jak říkám, nic nebere v paměti, takže jako se opravdu hodí ho používat. I třeba proto, kdybyste dělali na tom serveru něco důležitého a třeba by vypadl internet nebo elektrika, tak to SSHčko by spadlo a ta úloha by se mohla přerušit. Když to běží v T-Maxu, tak to tam prostě běží jako bezpečně a tak. No. Jo, jde to udělat. Já na to dokonce mám nějaký... ne. OK. Je to sice trochu na to naprasený, ale hele, SSH T-Max Auto je maličká funkce, která mě volá Auto SSH. Auto SSH je maličká utilita, která dělá právě to, že když to SSH splní spadne, tak ono ho vytvoří znova. No. Auto SSH, potom první parametr, což je vlastně v mém případě třeba hostname, že jo, a pak T-Max attach. Jo. To minus T je tam tuším, aby to bylo jako normálně jako terminál. Je takhle jednoduchá funkce, jde to udělat. Já to právě jako hodně používám. Já třeba pracuju tak, že mám jeden svůj server nebo jeden, dva svý servery, který používám jako jump host a všechno ostatní dělám přes ně, že jo. Takže vlastně můžu mít doma jeden počítač, v práci jeden počítač, v tramvaji tablet, ale furt jako pracuju na tom stejným, protože to stejně běží na serveru v T-Maxu, že jo. Takže zdá se mi to tak nejlepší. Jako i když na tom serveru třeba 14 dní měsíc nic neděláš, stejně je dobrý mít ten T-Max otevřený, protože pak, když se přihlásí znova a zase tam budeš něco dělat, tak víš, co jsi dělal minule a vidíš ty příkazy z minula a prostě je to jednodušší, než začínat zase od začátku, že jo. Takže když ten server běží rok, tak prostě tam jako běží pod mým účtem T-Max a tam jako... No... Přihlásíš se, když ti to jdou pěný, neotevřeš ten mesh, ne? No, nevím, že to je správně, ale tady už to vidí, jo. No a ty se teď potřebuješ... Ještě tady nezačnu tady, ale tady prostě vidí, když se připojíš k běžícímu procesu. Jo, vlastně ty můžeš říct SSH, hostname a rovnou T-Max attach, čímž vlastně on na ní neotevírá ten mezi mesh. No. Jo. No, to by asi šlo. To by mohlo fungovat, no. A ne, vždycky ta KVMka funguje, než já.
Mně se to tak ještě nestalo. Ale už mi našli file descriptory. Nebo, no, nebo file descriptory. No, na jednom serveru mám jako otevřený hrozně moc souborů. A musel jsem tam navyšovat nějaký parametry, aby jako to vůbec fungovalo. Takže tak, máte ještě někdo něco? Tak jestli ne, tak já vám asi poděkuju.